dálnice hlučí, potvrdilo měření. Sbor Schola oslavil 40. A nejen házená dívky táhne. Dnes se také vypravíme za hokejem, navštívíme školu na nečisto a ukážeme, jak to šlo mladým hasičům v branném požárním závodu. Zprávy začínají. Vítejte. Její kapacita ještě není zcela naplněná a už obtěžuje. Obyvatele Bohumína trápí hluk z dálnice D1. Stěžují si ti, kteří mají domy jen několik desítek či stovek metrů od autostrády. Vlastník, kterým je stát prostřednictvím ředitelství silnic a dálnic, objednal měření hluku. Ukázalo se, že povolené limity splňují normu jenom těsně. Před tím 15 lety, když jsem se doslechl o tom, že ta dálnice tady má být, tak už jsem udělal takové preventivní opatření a vysadil jsem si tady takovou clonu, vlastně zvukovou ze smrčku. Vilém Žák si takhle počínal před domem i v zahradě. Dnes je za to nesmírně vděčný. V domku v okrajní ulici bydlí od roku 1956. Dálnice okolí poznamenala, nejen vizuálně. Zeměna přes ty letní měsíce, kdy jezdí ty těžké dopravní kamiony a jistě ještě nějaké takové ty staré vozidla, které mají ty vylagrované ty převodovky, tak to je hukot takový, že se okno musí zavřít, bohužel. Jsou dny, kdy opravdu ten hukot je velmi výrazný a jsou dny, kdy je to trochu slabší. Podobně je na tom více lidí. Nejhorší místa jsou tam, kde vedou z dálnice nebo komunikace podél, sjezdy a nájezdy. Ale i jinde. Na hluk si stěžují lidé u Slezské, Šunichalské a také Opletalovy ulice v Nové Vsi. Měření hlučnosti neobjednávalo město Bohumín. Měření hlučnosti si muselo objednat ředitelství silnic a dálnic, jelikož to je podmínka pro kolaudaci, čili plné zprovoznění dálnice. Měření probíhalo na 6 stanovištích. A probíhalo kontinuálně. Na 2 stanovištích měřili 24 hodin a ty 4 zbývající se měřili 1 hodina ve dne a 1 hodina v noci. Výsledná data jsou průměrem naměřených hodnot s tolerancí 2 decibelů. Třeba u Nové Vsi měřící bod číslo 6 podle výstupů hluk v noci povolený limit lehce překračuje. Výsledky měření, jak to říci, vyhovují normě, ale podle našeho názoru se v některých místech blíží těm normám. Když tedy zmíníme normu, norma pro noc je 50 decibelů hluku a ve dne 60 decibelů. Zejména v nočních hodinách se ty 50 decibelové na 2-3 stanovištích blíží. Pokud již dnes jsou ty výsledky měření hluku, zejména v těch nočních hodinách, na hranici té normy, tak samozřejmě lze očekávat, že do budoucna ten problém poroste. Proto jsme se rozhodli, že napíšeme v návaznosti na výsledky tohoto měření dopis na správci dálnice a budeme požadovat, aby se vyjádřili těmto výsledkům a současně, aby navrhli do budoucna opatření, zejména v těch místech, kde ten problém existuje. Situaci by mohla zlepšit přírodní protihluková opatření, třeba už zmíněná zeleň. Izolační pásy takto město vysadilo v Nové Vsi kvůli železnici a chystá je ve Skřečoni u Rokvůlu po dohodě na pozemku podniku. U autostrády by však mohl být problém vzhledem k mnoha vedoucím sítím. Ředitelství silnic a dálnic teď naměřená data analyzuje. Samozřejmě město je připraveno poskytnout součinnost při přípravě nějakých projektů, které omezí hlučnost, ale myslím si, že by měla být, že to koncepční zastřešení toho problému by měl dělat správce dálnice a jeho odborníci, kteří by měli navrhnout řešení a my můžeme případně spolupracovat. Určitě by se o to stát měl zajímat a že ta zelená bariéra by hodně přispěla, protože já to pozoruji sám, kdy vlezu za svoji bariéru zelenou, kterou mám na zahradě. Jak rychle ředitelství silnic a dálnic zareaguje, je otázkou. Třeba ukradené dveře v protihlukových zdech řeší už půl roku. Teď dodalo první, na řadě míst ale pořád chybí. Předškoláci se nemusí bát nástupu do první třídy. Budoucí prvňáčci ve městě nahlížejí do jejího zákulisí ještě předtím, než ponesou na zádech opravdovou aktovku. Umožňuje to projekt nazvaný Škola na nečisto. V Bohumíně funguje 11. rokem. Jen letos přilákal 16 dětí, které v únoru čeká zápis.
Já vás vítám na naší první, toto školním roce, na naší první škole na nečisto. Hernu ve školce za pár měsíců vymění za učebnu, lavici a tabuli. Mají se na co těšit. Přesvědčí je o tom pětice zábavních odpolední, které škola pořádá pro děti napříč bohumínskými mateřinkami. Cíl je v podstatě těch 11 roků pořád stejný. Aby se děti seznámily se školním prostředím, aby rodiče na vlastní oči viděli, jak škola, malá škola i velká škola vypadá. My v této době, to znamená během října, už víme přesně, která paní učitelka nastoupí do budoucí první třídy, takže se pomaličku seznamují i s osobou paní učitelky. Nataša Zelková je učitelkou na prvním stupni. Letos má páťáky, příští rok v září se pozdraví právě s těmito dětmi. Ovšem už teď jim třeba ukáže, jak zábavně a interaktivně se naučí matematiku a psaní. Za půl roku děti doženou i to, co jim přijde vhod při zápisu. Zrovna dnes také chceme zjistit, jestli správně drží tušku. To je důležité, protože mají ještě celý rok do příštího září, aby se případné chyby dali napravit. Takže oni se zatím těší, ale je pravda, že tak kolem toho 15. září příštího roku už některým těm elan trošičku opadne. A teď tu tušku vezmeme ne jako rohlík, ale my ji vezmeme už tak. Určitě se kreslí nebo už něco ve školce. Tak jak by správně měla být. Já si myslím, že je fajn, že si to děti mohou vyzkoušet, že mohou vidět, jak bude vypadat vyučovací hodina, co je v té škole čeká, že se třeba nebudou bát, budou vidět, že tady chodí děti, které znají. Myslím si, že je to dobře, že něco takového je. Právě ta příprava, aby se zvykala na kolektiv, i když chodí do školky, počítá, to už umí, prostě takové, aby se na tu školu pomalu zvykala. A těší se do první třídy? Těší se. Už se těšila na dnešek, už nemohla ani málem dospat. Písmenka, číslice, kreslení, tělocvik a stejně tak koncentrace, umět se přihlásit a pracovat ve skupině. Nejen k tomu škola na nečisto prvňáčky čekatele vede. Hlavní část projektu probíhá v alokovaném pracovišti v bývalé polské škole, kde má škola nejmenší děti. Přirozená je jim zvídavost a proto probádají důkladně nejen tohle místo. Další setkání bude ve školní družině, kde paní ředitelka pohovoří s rodiči a ukáže vlastně plány školy a tak dále. A my tam budeme s paní družinářkou a ještě s dětma pomáhat a vyrábět nějaký zajímavý výrobek. V měsíci prosinci zavítáme do velké školy, jak ji říkáme, a do velké tělocvičny. Děti si, hlavně ty malé, si zvykají docela dlouho, takže když se poznají, tak určitě pro ty děti to je výhoda, když jdou do první třídy a ví s kým a znají tu paní učitelku. A co se týče školy nebo paní učitelky, tak si myslím, že také, protože má šanci ty děti poznat za tu dobu a má možnost pozorovat, jak se ty děti vyvíjí, jak se zlepšují. V letošním roce škola naplánovala další setkání na 11. listopadu a 9. prosince. Dvě zbylá proběhnou po novém roce. Od vzniku školy na nečisto v roce 2003 jí prošlo přes 200 dětí. Bohumín je městem cyklistů, nezastaví je ani podzimní mlhy, natož zimní sněhová nadílka. S výbavou a kvalitními jízdními koly je to ale mnohdy tristní. Strážníci proto po celý říjen kontrolují bicykly i dodržování předpisů jejich majiteli. Třeba jízda po chodníku mezi chodci je ve městě folklorem a podobných prohřešků je daleko víc. Taková jízda na kole ve dvou za tu padly v rozmezí jen pár dnů hned 4 pokuty. Ještě větším průšvihem je pak cestování na neosvětleném kole. Cyklista ohrožuje sebe i řidiče aut, zvláště v tomto ročním období. Jen do poloviny října za to padlo 10 blokových pokut. Kontroly, přísnější zákony, masivní antikampaň, třeba ve filmu Šmejdi od režisérky Sylvie Dymákové. Ani přesto se nedaří zastavit otravné prodejce a předváděcí akce. Dál lákají hlavně seniory. Rady, jak nabídkám odolat a jak se Šmejda zbavit, v Bohumíně rozdávali přímo pracovníci České obchodní inspekce. Všichni z 22 přítomných seniorů besedy už někdy na takzvané předváděčce byli. Podobných lidí jsou ve městě stovky. Nadále platí účinná rada. Na letáky, telefonáty ani nabídky nereagovat a když už, raději se poradit s rodinou. Zboží za desítky tisíc korun mnohdy koupíte v kamenném obchodě levněji a je kvalitnější.
Bohumínský Bospor ocenil nejúčastníky letošní soutěže Plave celé město. Nejrychlejším mužem byl 17-letý Šimon Vícha. 100 metrů uplaval za jednu minutu, soutěž ovládl už po druhé. Mezi ženami královala Klára Kursová s časem 1 minuta a 10 vteřin. Nejmladšími účastníky se staly mezi chlapci 6-letý Matyáš Pospíchal z Orlové a v kategorii dívek 5-letá Lucie Orlová z Dolních Břežan u Prahy. Za ně si převzali ocenění prarodiče z Bohumína. Nejstaršími odvážnými plavci jsou letos 84-letý Antonín Adamčík a 80-letá Anna Témová. Co do nejvyššího průměru počtu bodů na žáka pak vévodila základní škola Pianeta. Bohumín se do celostátního klání zapojil po osmé. Znovu ho vyhrál. Přišlo rekordních 1142 plavců. Do mateřinky na Pískách v Záblatí spěchali hasiči v rámci taktického cvičení. Zásah simuloval fiktivní požár vzniklý od elektrospotřebiče. Pro větší důvěryhodnost školku zadýmil umělý kouř. Hasiči museli požár lokalizovat a vyvést z budovy uvězněnou učitelku a 8 dětí. Cvičení se zúčastnili profesionální i dobrovolní hasiči, a to ze Záblatí, Starého Bohumína a Skřečoně. Záblačtí byli autorem námětu. Akce měla prověřit připravenost složek a mimo jiné i průjezdnost komunikací. Děti si akční dopoledne užívali, mohli nahlédnout do požárních vozů a seznámit se s technikou. Novobohumínský pěvecký sbor Schola má 40 let a patří mezi unikáty. Tak dlouhou soustavnou činností se totiž může pochlubit jako jeden z mála na Karvinsku i v jeho okolí. Sbor zpívá v kostele Božského srdce Páně a posluchače umí překvapit. V chrámu se díky němu rozléhají i písničky Vaška Neckáře anebo Věry Martinové. Narozeninový koncert provedl všemi čtyřmi dekádami Novobohumínské Scholy. Původně čistě dívčí pěvecký sbor vznikl na podzim 1974. Schola pochází z latinského názvu Schola Cantorum a v podstatě se jedná o skupinu mladých lidí, kteří doprovázejí při mších svatých a při liturgii zpěvem. Historie Bohumínské Scholy se datuje od roku 1974, kdy tady vznikla pod zaštitou faráře pana Oldřicha Prachaře, skupina mladých lidí, která právě začala zpívat při mších svatých. Latina, čeština, slovenština, angličtina. Schola se nebojí experimentovat. Sbor má 20 členů ve věku od 15 do 55 let. Mezi stálice patří Karin Běhálková. Působí v něm 36 roků. Do sboru přivedla i své dva syny, Víta a Ondřeje. Mě ke zpěvu ve Schole oslovil jeden kamarád, ministrant, který prostě slyšel, jak zpíváme v kostele při mši, a říkal mě a mé kamarádce, která už tady dneska nespívá, že bych mohla zpívat ve Schole. A od té doby s krátkou přestávkou kvůli dětem vlastně zpívám do teďka. Určitě se musíme držet liturgického roku, to znamená svátku vánočních, svátku velikonočních, takže o Vánocích musí zaznít nějaké koledy, o Velikonocích Aleluja a podobně, v květnu například písně mariánského typu, ale samozřejmě se snažíme zařazovat i moderní písničky, například loni na půlnoční jsme zpívali Vaška Neckáře a jeho půlnoční. Na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co zpívají,
pohádky byly krušné, neexistovaly zpěvníky, chyběly nástroje. Dnes se Schola může pochlubit výbornou doprovodnou sekcí díky mladým hudebníkům. Jsme všichni vrstevníci tak nějak, nebo ta mladší generace té Scholy. Na klávesi hraje Lukáš Vigocký, na elektrickou kytaru nebo elektroakustickou kytaru jeho bratr Jakub. Na kachon, to je takový ten buben, tak to hraje můj bratr. A na bas kytaru hraje Jirka Pech, to je kolega od bratrů Evangelíku tady. Vždycky se nějak jako dohodneme na tom aranžmá prostě společně. To spojení funguje dobře, že ty mezigenerační rozdíly nějak moc nepociťujeme. Přesvědčili jsme se o tom na soustředění, když jsme byli při 14 dny v horách na víkendu v Beskydské oáze, kde jsme se dobře bavili všichni a určitou roli tam hraje, že velká část je rodina. Před časem byl sbor vyhlášen tím nejlepším z celého karvinského děkanátu. Hostoval na diecézní pouti rodin ve Zlatých horách a také vystupoval při mších vysílaných televizí Noe. Novobohumínská Schola má za sebou bohatou historii a mnohé před sebou. Řekla bych, že to je unikát, hlavně, že fungujeme opravdu 40 let nepřetržitě. Je to zásluha určitě všech členů, kteří se na tom podílí a věnují tomu svůj čas. Nejníže položeného místa v kraji a k nejmenšímu náměstí v tuzemsku se sjeli mladí hasiči. V Kopitově soutěžili v první části okresního kola celostátní hry Plamen. Nelehký braný závod prověřil sílu a znalosti více než 200 dětí. Soutěž v Bohumíně pořádali kopitovští hasiči. Prestižní klání hostili v osadě už po třetí. Na start se postavilo 26 smíšených hlídek. Závod prověří orientaci v terénu, záchranářské znalosti i kondičku. Zkrátka všechno, čemu se mladí hasiči po celý rok věnují. Hasičský školní rok začíná 1.9. Začínáme vždycky první části okresního kola, takže vlastně dneska jsme zahájili. Zavodí se v 6 disciplinách. První disciplinou je střelba vzduchovkou, druhou disciplinou je překonání překážky po vodorovném laně, třetí disciplinou je uzlování. Nechybí požární ochrana, topografie a první pomoc. Rozhodují vědomosti a také rychlost. Čas běží. Do soutěže nastoupilo na 260 dětí ze 16 sborů z celého Karvinska. Dneska máme premiéru. Zkusili si to obnáší, my si se na trošičku připravovali, takže dneska to měli takové trošičku plně větší zadrhel, jo, že nevěděli, do čeho jdou. Pro mě asi byla nejtěžší uzlová štafeta, protože jsem vázala ty sesky uzel. Pro mě všechno stejné, lehké všechno. Mně nejvíc šla ta zkracovačka, ty uzle, jak jsme dělali. Nespálili jste se? Co to? Ta zdravověda. Nepoužívali jste to? Zdravověda dobrý. Dneska tady máme 3 manšafty. Jedny jsou mladší, to jsou sami kluci teda. A potom máme 2 týmy starších, protože se nám sešlo letos hodně starších dětí. Já si myslím, že nám půjde šplh a myslím si, že jako nám moc nepůjde hasí, nehasí. Ale zaberete? Jo. Dorostenci to měli ještě složitější. Nejen, že na ně čekala delší 5-kilometrová trať, ale i zrádná lávka přes potok Lutyňka. Sbory účast v soutěži nepodceňují. Třeba kopitovští, kteří měli ve hře tým mladších žáků, intenzivně trénovali 2 měsíce. Nejtěžší disciplina je první pomoc, protože stolička, tak tam se musí jakoby dřepět, dát tahle ruce a přenášet tu osobu. Ta osoba je samozřejmě těžká, no. Podél Olše je krásná cyklostezka, děti běží přes pole podél Olše lesem. Já si myslím, že ty podmínky tu jsou vynikající pro pořádání toho kola. Za prvé je to pro nás ctí uspořádat takové okresní kolo, které vlastně v rámci celého okresu Karviná. Mezi mladšími žáky vyhrály Stanislavice, následované dětmi ze sboru Havířov město a Rychvald na 2. a 3. místě. V kategorii starších žáků patří medaile Karviné Hranicím, Stanislavicím a bronz Havířovu město, který bral první místo v dorostencích.
tím, že jsou ty děti, tak vás prakticky motivují, abyste tu hasičinu dál dělali. A ty děti je prostě s nima radost pracovat, protože jak asi sami jste viděli tady, co jste byli, že ty děti, oni jsou zapálené do takového toho soutěžení a nejradši ještě mají potom nějaké to vyhodnocení, když je. Z domácích týmů dopadla nejlépe Vrbice. Její mladí haseči dosáhli v dorostencích na skvělé třetí místo a v žácích pak dvakrát na místo čtvrté. Kopitovští obsadili mezi mladšími žáky šestou a mladí haseči ze Skřečoně v kategoriích sedmou a devátou příčku. Přes 20 let se na půdě rekreačního domu v Záblatí v Rybničné ulici nacházela v tašce trhavina s rozbuškami. Majitelé, kteří dům před roky kupovali, o tom neměli ani tušení. Na vše se přišlo až nyní při úklidu. Přivolaní policisté evakuovali 19 lidí z okruhu asi 200 metrů. Pyrotechnik potvrdil, že v tašce jsou 2 kilogramy důlní trhaviny. Její likvidace musela proběhnout v nejbližším okolí. Stalo se v neděli odpoledne v polích v Kopitově. Světovou premiérou zcela nového a typického hlavolamu zaujal na výstavě ve Větřkovicích na Opavsku Karel Goncior z Bohumína. Inspiroval ho jeho anglický Stonehenge, a to natolik, až jeho zmenšeninu vyrobil a pojal právě jako hlavolam. Jeho počinu si všimla celostátní média. 55-letý amatérský vynálezce hlavolam vytvořil z bukové překližky. Profesí technik kvality v drátovně ročně vyrobí zhruba 3 hlavolamy. Jeden takový, Koloseum, věnoval stejnojmenné formaci ze souboru Radost a Impuls. Nevšední záliba Karla Gonciora chytila teprve před pár lety. Inspiroval ho starosta Větřkovic a sběratel hlavolamů Dušan Lederer. Městské sběrné dvory od 27. října upravují provozní dobu. Souvisí to s přechodem na zimní čas. Ve stabilním dvoře v Koperníkově ulici bezplatně odevzdáte věci od pondělí do pátku od 8 do 16 a v sobotu od 8 do 14 hodin. Mobilní sběrný dvůr bude v provozu od 10 do 16 a v sobotu od 8:30 do 14 hodin. Jeho pouť letos končí 7. listopadu v Pudlově. Do 14. listopadu pak probíhá pravidelný svoz zeleného odpadu od zahrad domků. Uživatelé služby se smlouvou na dobu neurčitou si mohou nádobu u sebe přes zimu ponechat, anebo ji po dohodě uložit v areálu BM servisu. Atletický meeting pro rekreační sportovce oslavil 15. narozeniny. Vigoda Open nabízí 7 disciplín z klasického desetiboje. Mezi jinými hod oštěpem a diskem, běhy, skok do dálky anebo skok do výšky. Letošní závod přilákal 18 odvážných mužů a žen, kteří si za 6 hodin sáhli na dno sil. Vigodu vyzvali na souboj i bývalí mistři republiky a účastníci olympiád. Vítězi se stali členové atletického klubu Bohumín, Eliška Bolcarovičová a Jan Kaplarčík. U mužů rozhodovalo o prvním místě pouhých 6 bodů. Atletickou Vigodu před 15 lety založil sportovní nadšenec a závodník Alan Franek z Bohumína. Akce je ve městě jedinou takto koncipovanou. Hokejová sezóna jede naplno. Jednotlivé skupiny místního klubu HC Bohumín mají za sebou ostré starty ve svých soutěžích. V sobotu 18. října nastoupili k prvnímu domácímu zápasu muži. Ve vyrovnaném utkání krajského přeboru podlehli Rožnovu 1-3. A soutěžní premiéru nového ročníku mají za sebou také děti. Žáci druhé třídy jsou v Bohumíně nejmladší soutěžně hrající věkovou kategorii a mnozí nastoupili k regulérnímu zápasu vůbec poprvé v životě. Naši jsou v černo-oranžových dresech. V minihokeji hráli v sobotu proti Orlové a Studence. První utkání jsme remizovali, když jsme dlouho vedli, nakonec jsme to v závěru ztratili, ale jeden bod první v životě, co udělali, děti měli radost. Druhé utkání bohužel jsme prohráli, ale jenom o jednu branku, takže znova vyrovnané utkání, takže spokojení myslím si můžeme být zatím. Bohumínský klub je v Bospor aréně za parkem jako doma skoro každý den v týdnu. Při tréninku jsme zastihli hráče ročník narození 2006. Působí v krajské lize minihokeje třetích tříd. Ta tréninková jednotka má zhruba 60 minut. Těch 10 minut je to rozbruslení, že ti kluci se trošku zahřejou, aby předcházeli vlastně nějakým úrazům a do budoucna, je to pro ně dobrý. No a potom je klasické bruslení, protože je známo, že bez bruslení člověk si nezahraje hokej.
potom puk, no a nakonec zase stretching, takže po těch 60 minutách až na hlavu, myslím. Jezdíme slalom, nějaké ty klíčky, brusíme kolečka celé a pak třeba střílíme s pukem, střílíme s tím pukem na brankáře. Máš největší soupeř, jsou Vítkovice, ty jsme zatím nedokázali porazit a tuto letošní sezonu je chceme porazit. To jste si slíbili? Ano, slíbili. A máte tam hodně energie na to, abyste vám to povedlo? Doufám, že jo. Máme za sebou teprve první kolo, jeden zápas jsme těsně prohráli a druhý jsme vyhráli v poměru 12-5. V letošní sezóně máme 3 dívky v kolektivu, asi 12 chlapců, no a cíle, no jsou to jenom děti, a se tím hokejem hlavně baví, ale nejsme taky skromní, protože tady ten ročník je docela vydařený. V loňské sezóně jsme z cca 68 zápasů celkově, včetně turnajů, prohráli asi pouze 5. Hrát hokej může každé dítě. V Bohumíně mu klub zapůjčí i vybavení. Od bruslí, chráničů až po hokejku a přilbu. Zkušební období půl roku je navíc pro nově zapsané dítě zdarma. Teďka nám strašně chybí hráči ročníku 2007. Těch máme velice málo. A ještě bychom potřebovali hlavně brankáře. Takže pokud by měl někdo zájem přijít si zahrát v této kategorii a ještě k tomu chytat, byli bychom rádi. Kromě mužů a žáků třetích a druhých tříd v Bohumíně funguje také přípravka pro nejmenší děti. Základy ledního hokeje se v ní učí předškoláci a žáci prvních tříd. Nábor probíhá po celou sezónu. Že je sport pouze pro kluky, tak to v Bohumíně rozhodně neplatí. Doslova raketový boom ve městě zažívá házená. Za pouhý rok nalákala desítky dívek a část z nich si letos poprvé užívá oficiální soutěže. Na slečny pak cílí i další sporty, mezi jinými basketbal. Ostravský klub u nás založil něco jako pobočku a chtěl by oživit zájem o košíkovou. Pondělí a středa odpoledne, tělocvična Masarykovy základní školy. Basketbalová přípravka v Bohumíně funguje od září. Naučí se ovládat míč, samozřejmě není to zaměřené jenom na basket, protože u tak malinkých dětí nejde předpokládat, že bychom tady drillovali, driblovali jenom a podobně. My se snažíme udělat nějaký takový ten rozvoj celého toho těla těch dětí. Na tréninku se učíme griblovat, trojitý postoj, házet do koše. Mě zajímalo, jak by mě to bavilo, tak jsem se do toho pustila. A zkoušela jsi i jiné sporty? Jo, atletiku a pak aerobik. Přípravku jako svou čtvrtou v pořadí u nás otevřel klub Basket Ostrava. Jeho hráčka Magdaléna Lecová se sportu věnuje od 9 let a v Bohumíně studovala gymnázium. Už tenkrát něco podobného zkoušela. Zatím má v kroužku 9 dívek. Optimální počet je 15. My bychom chtěli vlastně to udělat pro dívky ročníku 2005 a mladší. A naším cílem je vlastně do budoucna tady hrát soutěž jako pod Bohumínem. Znovu dívky, ale jiný sport. Třikrát týdně v nové sportovní hale trénují házenkářky. Skupinu v loni založil dlouholetý hráč Jaroslav Kalous. Jako trenér předává zkušenosti mladým. Zpráva o házené se rozkřikla rychlostí blesku a ještě rychlejší byla odezva. Jsme velmi milé překvapení, protože jsme si mysleli, že bude to jako třeba sport pro mladší, starší žačky, ale v letošním roce se nám ty děvčata přihlásili a máme s potěšením, můžu oznámit, že máme od mini žaček přes mladší, starší žačky i dorostenky a už se nám nahlásilo 15 žen, které by to aspoň rekreačně chtěli zkusit. Dnes je takových dívek a žen už přes 60 a další se hlásí. Házená funguje pod místním klubem první SC Bohumín 98, stejně jako frisbee. Trenéři se navíc domluvili z kroužky domů dětí a tak slečny stíhají i aktivity, které měly ještě před házenou, třeba jako 13-letá Eliška. Teďka v pondělky mám každý den házenou a katez a ještě potom ještě sbor. Teďka chodím ještě na hrábky s maličkem, takže moc to nestíhám. No. Já nevím, jak to mám říct, ale začala mě bavit, protože hraje se tam s míčem. My moc ve škole se s míčem moc nehrajeme, takže asi tak. No.
V Bohumíně už se hraje soutěž, jsou to mladší a starší žačky, hrajou soutěž Moravskoslezského kraje a vlastně teď budeme tady dělat školní ligu mezi školy zde v Bohumíně právě v minižákovské kategorii. Kolektivní sporty pro dívky byly v Bohumíně dosud jen na rekreační úrovni. Házená je první, která to změnila. Nováček krajské soutěže už má za sebou 4 kola. Na pětce končí sezóna. Nenechte si ujít letošní poslední šanci projít si v tuzemsku unikátním pěchotním srubem. Bunkr na trati u Starého Bohumína úterý 28. října od 14 do 18 hodin. Derby, které je pokaždé plné emocí. Podvečer státního svátku si můžete vyplnit fanděním našim hokejistům. Domácí HC Bohumín se v krajské lize postaví proti Orlové. V úterý 28. října v Bospor aréně za parkem od 18 hodin. Motiv podzimu, dušiček a Halloweenu ovládne Centrum mladé rodiny Bobeš. Odpoledne s divadlem, výtvarnou dílničkou i průvodem masek pořádá ve čtvrtek 30. října. Organizátoři vzkazují, nezapomeňte si vzít lampiony. Strašidelná zábava s oblíbeným klaunem Hopsalínem láká na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Zavítejte s dětmi na Halloween městské agentury K3 v pátek 31. října od 17 hodin. Vstup v maskách a s lampiony. Večer vyvrcholí tradičním průvodem. Další zajímavosti z dění ve městě přináší Nové oko. Do obsahu městských novin nahlédne reportér Pavel Čempěl už za malý okamžik. No a poté si můžete připomenout, jak v Bohumíně vznikala multifunkční sportovní hala, a to od prvního výkopu až po slavnostní otevření. Za týden se na tomto místě potkáte s Nikolou. Já se těším na viděnou za 14 dní.